sestavami. A tak se pěkně uvolníme, dáme stoj špatný a budeme se snažit protáhnout si kůži na zádech. A tak upažíme jednou rukou, uděláme okruh a budeme se snažit dosáhnout na zádech až co nejníž. Ještě s výdechem, ne tím posledním. A tam, kam dosáhneme, tak pěstičkou uchopíme tu naši kůžičku a natáhneme. Asi máte krátkou ruku, nevadí, máme ještě jednu. Tak stejným pohybem, obloukem kolem ramene se snažíme přechytit tu kůžičku, kde se naposled natáhla, a s výdechem natáhneme.